Tak, dobrý den, omlouvám se za drobné zdržení, ale myslím, že se nic tak nic velkého nestalo. A vítám vás jménem Ústřední knihovny na webináři s názvem Open Access mezi americkými univerzitními nakladateli. V rámci webináře se pokusíme přiblížit problematiku otevřeného přístupu v oblasti odborných monografií z pohledu nejen amerických univerzitních nakladatelů. V první části si představíme širší kontext této problematiky, v části druhé se zaměříme na financování Open Access v americkém univerzitním prostředí a zamyslíme se také nad otázkami a očekáváními autorů těchto monografií. Tímto tématu vám přišel pohovořit pan magister Petr Valo z nakladatelství Karolinum a tímto já mu vlastně předávám slovo. Já děkuji, přeji dobrý den. Hnedka tedy si dovolím posunout prezentaci, tak abych měl určitou osnovu. Takže tématem jsou monografie. Zdůrazňuji monografie, a to monografie mezi americkými univerzitními nakladateli. Monografie, jakmile řekneme, tak se hnedka dostáváme do oblasti společenských věd. V této oblasti je monografie nepřekročitelná, je velmi důležitá pro každého autora v zásadě, pakliže chce vybudovat svoji akademickou kariéru, nepřekročitelná. Když se podíváme na čísla tištěné versus ve vztahu k elektronickým verzím, tak jsme na 85% pro tištěnou verzi, 15% pro verzi elektronickou, což znamená, že to je vlastně objem prostředků, které tyto monografie generují. Neznamená to, že by se vydávalo 85% tištěných, 15% elektronických. Naopak je zcela standardní, že se vydává tištěná spolu s elektronickou verzí. Není moc standardní, aby se vydávalo elektronická verze pouze. Standardní distribuční kanály, to je vlastně taková věc, kdy řešíme 86 tisíc titulů, monografií vychází ročně. Tady můžu říct rovnou elektronických verzí, elektronických monografií. Celkově dosud bylo publikováno a je dostupno 20 tisíc elektronických publikací, monografií v režimu Open Access. Ten nepoměr je prostě naprosto ohromný a my si zkusíme ukázat, proč tomu tak je. Musíme si taky, jak jsem říkal na začátku, být pořád vědomi toho, že monografie není periodikum. Je tady naprosto odlišné prostředí, ať už nakladatelské nebo autorské, očekávání čtenářů, doba, kdy je aktivní ten titul, respektive kdy je, jak si dále ukážeme, kdy má ohlas ten titul. Monografie. Jak už jsem říkal, pro akademický postup naprosto nezbytné, pakliže chce kdokoliv získat, a samozřejmě všichni vstupují s tou představou, že získají definitivu, potřebují mít monografii opublikovanou u prestižního nakladatele. Citovanost je tam samozřejmě velmi potřebná a pro Velkou Británii navíc, já vím, že trošku odbočuji, je potřebné hodnocení takzvaného impactu, respektive spíše přínosu pro společnost. To znamená, kolik lidí tyto nové poznatky oslovili, změnili jim život ideálně, a změnili jim pohled na danou problematiku a tak dále. Monografie v tištěné podobě se stále vlastně hrají, jak jsme si ukázali, prim, co se týče těch financí. Nicméně ze strany knihoven je tady velká tendence pro to, aby směrem k elektronickým verzím potřebují elektronické verze, nezabírají tolik prostoru, jsou mnohem lépe dostupnější, jsou mnohem lépe prohledavatelnější, snáze jsou citovatelnější a tak dále.
Nicméně jsou pořád vnímány jako ty druhé, tedy autory a nakladateli. Paradox je, že univerzitní nakladatelé, tady je potřeba zdůraznit univerzitní nakladatelé, bojují stále o ekonomické přežití. Na jedné straně, vzhledem k tomu, že ten počet publikací spíše roste, tedy říkali jsme 86 tisíc monografií ročně, ale tady je potřeba prostě vidět to ohromné množství, ta ohromná konkurence. Samozřejmě na druhé straně jsou příjmy, které nerostou, naopak spíše klesají. I to je způsobeno i tím, že knihovny už nekupují ta drahá knihovní tištěné, ty drahé knihovní tištěné verze, což jsou ty pevné vázané knihy, kterých se opravdu nedělá velký počet výtisků a jsou určeny pouze pro knihovny, ale knihovny zcela racionálně dávají přednost elektronickým verzím, což pro toho nakladatele znamená nižší příjmy. Důležité je pořád mít na paměti také to, že vrchol citovanosti monografie se uvádí, že jsou 4 roky po vydání, s tím, že dále kulminuje, pakliže je to velmi vlastně kvalitní monografie, je citována i 20 let poté, což nebývá tak obvyklé u periodických u výstupů k článku. Klíčové jsou monografie, ne překvapivě, je to samozřejmě, každý se s ním setkáváme, ale pro Wikipedie, pro další média, a to včetně sociálních médií. To znamená, ten dopad je dlouhodobý a je velmi, velmi podstatný. Nakladatelé mají tedy tu ekonomiku, kde mají pořád problémy s příjmy a výdaji. A teď už se dostáváme trošku k otevřenému přístupu. Tištěné versus elektronické. 15% versus 85% příjmu tištěné. A přitom elektronické stále nabývají, ty elektronické verze nabývají na významu. Nicméně tady se nakladatelé dostávají do jednoho z ústředních problémů vůbec celého průmyslu, a to jsou standardy. Mám tady význam metadat. Každá kniha, ať už tištěná nebo elektronická, musí být opatřena metadaty. Metadata i nakladatelé posílají všem distributorům, agregátorům, v zásadě se dá říct i čtenářům. Posílají je v různých formátech. Proto už před lety přišla iniciativa MARC, tedy Machine Readable Cataloging. Zároveň z Evropské unie přišla formát Metadata Onyx, což je tedy XML formát, který nakladateli přesně říká, kam který údaj o knize a jakým způsobem má uvést, tak aby ta druhá strana si ho v klidu přečetla a v pořádku ho dostala. Nakladatelé, američtí univerzitní, a nejenom oni, stále trvají na, nebo užívají ISBN. Neužívají DOI, přičemž ISBN například samozřejmě je bibliografický záznam nebo ukáže na tu knihu jako takovou, ale potom už je trošku problém, na jakou verzi té dané knihy. Na pevné vydání, vydání v pevných deskách, na paperback nebo na vydání ve formátu PDF, EPUB, MOBI. Toto není úplně sjednocené, není to jasné a navíc neobsahuje další reference, neobsahuje anotaci. Na rozdíl od toho, pakliže by nakladatelé užívali DOI, tak se tam samozřejmě tyto informace dostanou, ten uživatel je dostane, a to například včetně afiliace, to znamená, že přesně může spojit autora
s tou danou knihou, s jeho identifikací. Využití tedy DOI je minimální. Po jednotlivých kapitolách, což je samozřejmě nejvíce doporučovaný systém, tak to je pak úplně zanedbatelné. Tam je to opravdu velký, velký problém. Tradiční informační řetězec pro elektronické monografie je na jedné straně, tedy začínáme autorem, máme, autor dostane grant, jeho mateřská instituce potřebuje určité výstupy, autor oslovuje nakladatele. Nakladatel vydává tedy monografii, předává ji distributorovi, distributor tady to trošku se posunulo, nicméně Amazon je jedním z těch informačních kanálů, to znamená, nakladatel dává metadata Amazonu, dodávat pro ty poskytovatele knih, pro knihovny, což je zvláště ten severoamerický způsob, kde je to naprosto limitováno. Knihovny nenakupují u jednotlivých nakladatelů nebo u jednotlivých distributorů, ale u specializovaných firem. Agregátor, míněno tedy například EBSCO ProQuest, tedy agregátor té elektronické verze. A informace jsou samozřejmě také na webu nakladatelů. Teprve následně knihovna, čtenář. To znamená, ten řetězec je dlouhý a důležité je si uvědomit, že i dodavatelé, Amazon, agregátor, dodavatel knihovnám, distributor, pro své služby, které poskytují, si účtují podíl ze zisku. To znamená, ve chvíli, kdy se objevíme a přemýšlíme o otevřených publikacích, kde žádné ceny nejsou určovány, tak jsme v problémech, protože musíme určit cenu na jedné straně a na druhé straně vyřešit, jakým způsobem ji zaplatit, pakliže bychom chtěli využít tento tradiční informační řetězec. Ta historie, řekl bych, snah o publikování v otevřeném přístupu v Evropě se datuje do kroku u monografií k roku 2008 Open Book Publishers, stejně jako Open Humanities Press. To znamená, vznikly dva nakladatelé, dosud vydali jeden, ten první 100 monografií, respektive 50 monografií za 11 let. Snaží se ekonomicky přemýšlet, to znamená snižovat náklady a kombinují příjmy poskytováním služeb, tedy tisku na přání, to znamená vydávají elektronickou publikaci, ale pakliže zájemce, která vychází v otevřeném přístupu, to znamená zdarma, je dostupná, nicméně někteří zájemci chtějí tištěnou verzi, mohou si ji objednat, tuto samozřejmě už musí zaplatit a to je jedna část příjmu. Další část příjmu jsou granty, donátoři a samozřejmě jsou tam vloženy také mateřské instituce autorů, případně další projekty. V roce 2012 vznikla iniciativa Knowledge Unleashed, což je v zásadě jednodušeně řečeno, pakliže nakladatel získá určitý příjem z té elektronické verze, to znamená, pakliže knihovny se domluví a vlastně zaplatí tomu nakladateli dostatečný počet financí, pak ta monografie je označena jako unleashed a už dále je publikována, je šířena v režimu otevřeného přístupu. Tato iniciativa dokonce v letošním roce spustila beta verzi Open Research Library, tedy tak, aby se snaží se opravdu poskytnout ty standardní služby na jednom místě jak pro autory, nakladatele, tak pro čtenáře. Vypadávají z toho řetězce samozřejmě distributoři, agregátoři a tak dále. Nicméně ty standardy, metadata tady stále jsou klíčová.
OAPN vzniknul v roce 2008, známá to holandská iniciativa, je to knihovna, není to tedy nakladatel, centrální repozitář pro knihy, zase hovoříme o knihách, nehovoříme o periodikách. DOAP je velmi důležitá zkratka pro digitální otevřené knížky a je to tedy Discovery služba. To znamená, zase je to určitý nástroj pro čtenáře, jak získat informace o té knize, jak se k ní vůbec dostat. A samozřejmě pro autory je důležité, že zase pracuje s DOI, to znamená, jasně tam je identifikován autor a v tomto vlastně do toho adresáře, pakliže ten nakladatel chce dát knihu, tak musí poskytnout veškerá metadata, respektive může, ale on samozřejmě potřebuje, včetně například přesné identifikace jak mateřské instituce toho autora, tak grantové podpory. To znamená, pak ten donátor, ten grantový program si jenom zkontroluje, že opravdu ta kniha vyšla v režimu otevřeného přístupu, kvalitním nakladatelem, proběhlo recenzní řízení a jsou splněny všechny náležitosti. To je velký, velký pokrok tady v této oblasti. Pro Severní Ameriku toto úplně neplatí. Tam je ta situace úplně jiná. Jak vidíte, tak až v roce 2011 vzniklo první nakladatelství, které se zaměřovalo na monografie vydávané v otevřeném přístupu. V roce 2016 pak druhé, takže Punctum Books, Lever Press. Zdroje financování hledají mezi knihovnami. To znamená, knihovny se vlastně rozhodují, jestli budou nakupovat od těch agregátorů určité sbírky nebo jednotlivé monografie a čas od času v určitých přesně daných programech, tak jak je to ve Spojených státech obvykle, se rozhodnou, že naopak poskytnou ty peníze nakladateli, případně autorovi a získají ony, ale samozřejmě pak všechny další ty monografie v rámci otevřeného přístupu. V roce 2015 do toho vstoupila nakladatelství Kalifornské univerzity, kdy je to opravdu tak, že autor platí toto vydání, nicméně snaží se o vícezdrojové financování, snaží se tomu autorovi pomoci najít finance pro to vydání. Následně se ještě podíváme, kolik to vlastně stojí, protože to nejsou malé peníze. V roce 16 vznikla iniciativa směrem k ekosystému otevřených monografií. Členem je například University of California Press, MIT Press a další. A ty se zavázaly, že po dobu 5 let budou financovat nebo umožní vydání 3 monografií v režimu otevřeného přístupu. Opět je vidět, že ten počet není velký, nicméně ten směr je stále pokračuje. V letošním roce hovořili kolegové z MIT, že právě ve spolupráci s Technologickým centrem knihovna připravuje další tyto publikace v režimu otevřeného přístupu s tím, že řeší financování na začátku, nicméně také řeší v zásadě jednotlivě kalkulace těch nákladů, které tedy budou moci být utraceny v rámci toho daného programu, neřeší tam vlastně jinou stránku příjmu. To znamená zase autor, granty autora, knihovní konzorcia, to jsou ti, kteří vlastně přispívají vůbec na rozvoj těchto projektů. Je velmi vlastně náročné, jak stanovit cenu knihy, potažmo cenu kapitoly. Známe všichni article processing charge,
u periodik, nicméně tady jsme v monografiích a dostáváme se do ekosystému, který je velmi různorodý, velmi náročný. A jak i tady vidíme, tak i taká jako to společnost, která opravdu se snaží o přesná čísla, o statistiky v rámci vydávání monografií a nejenom tedy monografií, stanovuje velké rozmezí mezi 28 až 40 tisíci dolarů, což jsou na české koruny samozřejmě opravdu velké peníze. Nicméně všechny ty předchozí iniciativy se snaží ty náklady snižovat, a to až s cílem 7 tisíc dolarů průměrně na jako cenu jedné knihy. Ve chvíli, kdy ve Velké Británii zkoušeli toto spočítat, tak průměr na PDF vydání monografie bylo 9,5 tisíce liber, kapitola pak vycházela zhruba na 1800 liber, což vůbec není málo. A samozřejmě je tady otázka, co je zatím, jaké veškeré náklady jsou zatím spojené. A to jsou tedy primárně samozřejmě nikoliv autor, ale recenzní řízení, samozřejmě editace textů, která se opravdu liší u jednotlivých monografií ohromným způsobem. Jsou monografie, které jsou takzvaně light edited, naopak jsou monografie, které jsou v tom, už tedy, jak by to napovídalo, heavy edited, to znamená opravdu jsou edičně velmi pečlivě připravovány a tam ty náklady samozřejmě stoupají velkým geometrickou řadou, by se dalo říct. Další jsou náklady na sazbu, na korektury a potom ohromné náklady na distribuci, které tedy se dají trošku obejít tím, že se monografie opatří tím jednoznačným digitálním identifikátorem, tedy DOI, jasnými metadaty. Nicméně i toto není žádná jednoduchá práce, zvláště když ten nakladatel, který se o toto snaží, naráží na nestandardy, respektive na nejednotné standardy v rámci monografií vlastně po celém světě, v Severní Ameriku nevyjímaje. Tady znovu zopakování, financování těch distribučních kanálů je založeno na podílu z prodeje. Tento podíl zároveň ale znamená, že ten čtenář získává velmi standardní služby. Je to až překvapivé, že vlastně nestandardní způsoby, nejednotnost v metadatových formátech nevyústí ve zmatek pro čtenáře, naopak ten čtenář dostává opravdu detailní informace, ty knihy jsou dohledatelné, prohledatelné, není tam zas takový problém pro čtenáře, ale tyto služby, které jsou tedy dané, sami agregátoři, sami distributoři, sami další poskytovatelé teprve v tuto chvíli přemýšlí o tom, jak vyčíslit tyto své náklady. Protože zatím jsou vlastně, pakliže jsou úspěšní, tak jsou v těch příjemných ziscích, ale díky podílu z prodeje. To znamená, pakliže jim ty příjmy klesají, tak oni někdy přistoupí k tomu, že se tlačí nakladatele, aby se zvýšilo to procento, nikoliv aby si přesně řekli, kolik to vlastně stojí. My jsme si na začátku říkali, kolik tedy ročně vychází monografií, ale sám ten vlastně ten přehled, ta studie, ze které hlavně čerpám, ukazuje, že to není úplně jednotné. Jsou to vlastně statistické odpovědné odhady těch 86 tisíc vydaných monografií. Nicméně to číslo se různými metodami liší v řádu 10-20%, což samozřejmě se potom
objevuje i tady v těchto nákladech. Co musím říci, i jedna vlastně z těch překážek otevřeného přístupu je, že metadata, aby ten nakladatel mohl vygenerovat, tak potřebuje informační systém. Informační systémy, které v tuto chvíli všichni nakladatelé používají nebo rozvíjejí, ty firmy, které jim je dodávají, tak první věc, kterou vždycky zdůrazní, je, máme bezproblémové, robustní řešení pro honoráře, ať už jsou to podíly z prodaných elektronických licencí, podíly vlastně rozpočítávání čísel od agregátorů, tedy užití dané kapitoly, až po autora. Toto zdůrazní a toto je velmi finančně nákladné, náročné a samozřejmě ta druhá část, ta, která by v režimu otevřeného přístupu byla naprosto dostatečná, to znamená ty informace o průběhu editace knihy, o recenzním řízení, o tom, co ta kniha je, klíčových slovech a tak dále a tak dále. Toto je vždycky, nemůžu říkat popelkou, nicméně tím až druhým, tím prvním vždycky bývají v rámci severoamerických i univerzitních nakladatelů stále ta účetní rovina. Pakliže tu monografii v otevřeném přístupu mimo tyto kanály vlastně nebudeme distribuovat, bude vždycky vnímána jako nestandardní. On už je trošku stále problém v tom, ve chvíli, kdy, jak jsme si na začátku říkali, význam pro autora, že není jednoduché, aby autor získal definitivu, pakliže by vydal monografii ale pouze v elektronické formě s případnou možností tisku na přání a ještě navíc v režimu otevřeného přístupu. To znamená, ta první klíčová monografie, která těm budoucím profesorům vyjde, stále vychází tou standardní, v tuto chvíli standardní cestou, cestou placenou. Tady mám několik důvodů, proč sami autoři chtějí publikovat v režimu otevřeného přístupu. Tak je tady nějaká Čína z Kalifornské univerzity, která vlastně ukazuje na určitý problém, protože říká, že její monografie je multioborová. Až v druhé části hovoří o sociálních aspektech, o tom, že chce, aby byla dostupná všem čtenářům bez omezení. Ale problém je v tom, že ta multioborovost, tak jak jsem vedl různé debaty právě s americkými nakladateli, nebo jsem i viděl recenzní řízení pro tyto nakladatele, tak to bývá stále problém. Ty monografie jsou do velké míry rigidním ekosystémem a pakliže ta kniha je to, to i to, tak už je s tím trošku přeci jenom problém. Ta multioborovost nevěští pro autora mnoho dobrého z hlediska toho, jestli bude publikován nebo nebude publikován. Jedno číslo, které ta studie také uváděla, je, že 15% autorů se nebude nikdy publikováno. To znamená, oni napíší monografii, obhájí, projdou recenzním řízením, ale nenajdou pro ně odpovídajícího nakladatele. Zdá se, že určité řešení může být otevřený přístup, ale to by zase otevřenému přístupu mnoho dobrého, mnoho velkou službu nemo pravděpodobně neudělalo. Emily Wilcox říká, že by chtěla oslovit co nejširší okruh čtenářů i z neprivilegovaných komunit. Proto proti tomu se nedá nic říct, jenom já mohu doplnit, že v zásadě se jednalo dokonce o školy, které nemají tolik prostředků na nákup knihovních licencí té případné monografie, to znamená, pro ní to bylo vlastně tou nejlepší cestou, jak opravdu být viděna v rámci těchto
oblastí nebo těchto komunit, které opravdu nemají přístup do těch nejsofistikovanějších knihovních systémů a těch, které by byly opravdu velmi bohaté ve smyslu počtu titulů, počtu přístupů, možností, jak se k ním dostat. Z Virginia Tech Dana chce dodávat doporučenou literaturu bez strachu, že je to jen další neřešitelný finanční náklad pro mé studenty, tak vlastně ukazuje na určitý problém pro severoamerické studenty, a to je školné. Oni samozřejmě platí ohromné školné, které se neustále zvyšuje, a pak jakýkoliv další finanční náklad z hlediska zakoupení si nezbytné monografie ke studiu je pro ně opravdu problematické a jenom to případně i může ukončit jejich studium. Není to věru jednoduché. Ta analýza. Já pak v rámci referencí samozřejmě tam je i přesný odkaz na její DOI. Doporučuje nakladatelům tři základní věci. Přijít na systém XML. Co to je? XML workflow. XML znamená, že autor už v zásadě, já říkám schválně autor, nikoliv nakladatel na prvním místě, protože to je trošku neřešitelné. Nakladatel je schopen se naučit nebo naučit své lidi, aby pracovali ve formátu XML, co se týče monografie, co se týče tedy celkového textu, vyobrazení a tak dále, aby v něm probírali, prováděli korektury, aby je prostě připravili k možnostem publikování, protože tento formát jako otevřený samozřejmě je velmi výhodný v tom, že po drobném nastavení obecné mohu dostat tisková data, mohu dostat data pro PDF výstup, pro EPUB výstup a tak dále. Problém je, že ty korektury by měl být schopen zvládat v tomto prostředí také autor, abychom ušetřili prostředky, což není vůbec jednoduché a tady si myslím, že je to opravdu běh na dlouhou dobu. To druhé, to si myslím, že je velmi dobře řešitelné a určitě si myslím, že to nebude dlouho trvat, to znamená přidělovat DOI nejenom knize, ale alespoň každé kapitole. Jsou texty, které jsou opatřeny metadaty dokonce na úrovni odstavců, ale musím říci, že toto je velice náročné a pak už tedy musí tomu nakladateli nebo autorovi velmi záležet na tom, aby byly dohledatelní právě na úrovni i těch jednotlivých kapitol. Další doporučení je vytvářet pro každou knihu metadata pro její dohledatelnost, ale pro také pro získání uživatelských statistik. To znamená, v tuto chvíli jediná zpětná vazba pro nakladatele monografií jsou prodeje. V tuto chvíli při tom standardním jsou to prodeje, jsou to počty uživatelů v knihovnách převedeny zase na poplatky, tedy na finance. Ve chvíli, kdy hovoříme o otevřeném přístupu, potřebujeme, abychom dostávali vlastně to, co je standardní u právě DOI, tedy kolikrát byla kniha otevřená, jak dlouho se tam vlastně používá, jak dlouho se čte a následně, a to je to podstatné, vlastně ty metadata, když jsou s tím svázány, tak i ty reference, protože to nejpodstatnější podle mého tedy je, že DOI samozřejmě odkazuje i na aktivní provázanost referencí, kdo koho citoval, kde byl citován. Ve chvíli, kdy si říkáme, že ta monografie vlastně 4 roky po vydání je nejvíce citována, zároveň další výstup ukazuje, že po 8 letech na Wikipedii ta její citovanost, protože samozřejmě je co citovat, je ohromná. To znamená, že je to i dlouhodobá záležitost.
A ty uživatelské statistiky pak samozřejmě mohou sloužit nejenom těm autorům, ale i celé společnosti, aby si uvědomila, co tedy ta monografie přinesla. Doporučení pro distribuční kanály ze stejné studie, standardizace na nadnárodní úrovni, na všech úrovních publikování a distribuce. To znamená standardní formáty, tematické třídění, z nakladatelského hlediska tematická třídění vycházejí z potřeb knihkupců, nikoliv knihoven, nikoliv úplně uživatelů, ale knihkupců. To znamená, je jiné tematické třídění například pro Spojené státy americké, jiné pro Evropu, jiné pro jednotlivé země v dané Evropě. V dnešní době tedy je iniciativa Editér, která stojí i za tu DOI, abychom měli jednotné tematické nakladatelské třídění pro vlastně celý svět s tím, že jednotlivé země budou mít přeloženy nebo už mají. Dokonce existuje i český překlad tohoto tematického třídění, ale není žádným českým nakladatelem využíván zcela běžně. To znamená, standardizace na všech úrovních je určitě nezbytným předpokladem. Doporučení pro grantové organizace je velmi kusé koordinace. To znamená, aby grantové organizace přesně věděly navzájem, jak se podpořit tak, aby tedy ten publikační výstup monografický dostal všemu, co je potřeba, aby byl příjemný jak pro čtenáře, tak aby byl samozřejmě odpovídající i pro autory. Znovu se dostáváme do té problematiky definitivy a významu monografie pro jeho akademický život. Obavy. Severoameričtí univerzitní nakladatelé mají samozřejmě mnohem více obav, než je tady sumarizováno, nicméně to primární je vždy recenzní řízení. Recenzní řízení v tuto chvíli je nějakým způsobem nastaveno, proběhly určité kauzy i v Americe samozřejmě s predátorskými nakladateli. Toto stigma těch predátorských nakladatelů se objevuje na otevřenou monografii na jedné straně a na tisk na přání na druhé straně. To znamená, kdy ta kniha je otevřeně dostupná pouze třeba v té tištěné podobě v rámci tisku na přání, tak to je špatně. Na druhou stranu Amazon v dnešní době tlačí nakladatele opět k tisku na přání. Pro něj jsou důležitá data, metadata a čtenář vlastně ani už nepozná, kdo tu knihu vytiskl, ale je to jaksi skryto. Rozdílné publikační výstupy. To je velká obava vlastně těch amerických nakladatelů a řekl bych, že nejenom jejich. To je, že jsou monografie, které jsou tedy pro knihovní trh velmi specializované, úzce oborově zaměřené monografie. Jsou monografie pro širší odbornou veřejnost a jsou monografie, zvané bestseller, které vlastně mohou být i v té první skupině, i v té druhé skupině, ale určitým způsobem se z nich stává bestseller. Tyto bestsellery v tuto chvíli zatím drží ty univerzitní nakladatele nad vodou finančně. To znamená, je tady třeba vlastně i rozmyslet, které monografie ještě mohou být v režimu otevřeného přístupu a musíme si uvědomit, že oproti článku v periodiku, kde vlastně ta citovanost kulminuje v rámci prvního roku, tady se hovoří o 4 letech až 10 letech u monografie. Jenom v zásadě, co se týče té citovanosti, monografie se může stát bestsellerem pro toho nakladatele i 20 let po vydání. I takové příklady samozřejmě jsou, i když jsou velmi, velmi raritní. Nicméně je to jeden z těch obav těch
amerických nakladatelů univerzitní z hlediska otevřeného přístupu. Další obava je docela zajímavá, a to je, kdo platí, ten publikuje, kdo nemá fondy, tedy kdo neplatí, ten nepublikuje. Zase tady se to dá vlastně říci, ten tradiční způsob je, autor musí přesvědčit nakladatele, že není možno, než vydat tu knihu. Samozřejmě recenzní řízení toto musí potvrdit, ale stejně on musí přesvědčit editora v rámci toho nakladatelství, že toto je ten nezbytný publikační výstup. Ve chvíli, kdy vlastně se hovoří o tom, že kdo má prostředky, ten může publikovat, pardon, tak mají určitou obavu, že vlastně tato brána bude formována jinak. To znamená, že zase vlastně to rozhodování, jestli ten publikační výstup je kvalitní, se přesune na tu první fázi, jestli ten publikační výstup budoucí si zaslouží a zasluhuje grantovou podporu. A najednou ta úloha toho nakladatele, jakožto určitého filtru, je umenšena. To je jedna z těch obav tedy. Nelze aplikovat otevřený přístup na všechny, publikační výstupy musíme rozlišovat. Samozřejmě jsou knihy, které stále budou vycházet pouze v tištěné podobě, nikoli v elektronické. Jsou tam navázána různá další autorská práva, že to prostě není možné. Ale to je vlastně taková ta obecná obava. Náklady nelze určit paušálně. Tady jsme u toho, vlastně u té redakční, respektive editační přípravy. Tuto chvíli při standardním marketingové podpory toho textu. Hovoříme-li o otevřeném přístupu, ta monografie vlastně, jakým způsobem bude probíhat její marketing, se dotazují američní nakladatelé, kteří jsou v tomto zajetí, nebudu říkat v zajetí, ale jsou prostě, uvažují tímto směrem. Ta nejkvalitnější monografie zaslouží tu největší podporu marketingovou, včetně blervů, tedy doporučení jednotlivých, nebudu říkat celebrit, ale jednotlivých osobností, že tato kniha opravdu má být čtena. U otevřeného přístupu čistě elektronický mají samozřejmě v tuto chvíli tu představu, že tam nic takového nejde, není potřeba, a jediné, co je potřeba, je přesně a detailně tu monografii popsat. Zase hodnota monografie, to už zaznělo mnohokrát. Úloha učených společností je potřeba si na příkladu Severní Ameriky uvědomit, že velkým dodavatelem jednotlivých význačných monografií jsou jednotlivé učené společnosti. Oni si do velké míry také určují, jakým způsobem budou jejich publikace pojímány, jestli tím tradičním, některé jsou pokrokové, a ty potom tedy zvyšují počty otevřených monografií a samozřejmě také požadují od těch nakladatelů jiné služby. Najednou je to ta služba té zpětné vazby, to znamená, kolik jich bylo staženo, jaké máme citační ohlasy a tak dále a tak dále. Je to velmi zajímavý a dynamický proces. Než úplně bych skončil, tak mám tady pár poznámek na okraj. ISBN vzniklo v 60. letech a v zásadě vzniklo knihkupeckým řetězcem V.H. Smith, tedy v Anglii. Není spojeno s ničím jiným, než že je to číslo knihy. Ve chvíli, kdy opravdu máme knihu v pevné vazbě, ve vazbě lepené, několik elektronických formátů, tak je tady problém pro ty knihkupce, je to jasné. Oni potřebují každý ten produkt mít rozlišený, rozdělený. Jakmile se ale dostáváme do toho, že
pořád se jedná o jednu knihu, tak to máme problém, protože je to jedna kniha, ale má vlastně identifikátor několikrát jinak. DOI toto vlastně řeší pro elektronickou podobu, je jednoznačný, přesně vždycky vím, označují další metadata. Už zmiňovaný Onyx, tedy standardizované, bych řekl, dovolím si říct, rozhraní pro metadata knih. Ani tam to není úplně tak veselé, protože v tuto chvíli se užívá verze 3 a paralelně také verze 2. Například Amazon bez toho, aniž by oznámil cokoliv nakladatelům, tak přešel v červnu letošního roku na verzi 3. Což je docela zajímavé, protože najednou ti nakladatelé vlastně jsou znejištěni a zároveň ale je to ten způsob, jak standardizovat informace o monografiích a jak vlastně i doporučuje vlastně ta studie týkající se otevřených knih jako nutný nebo jeden z nutných předpokladů vůbec, aby ten počet otevřených monografií vzrůstal. Zatím se stále vedle Onyxu, vedle Marku využívá Excel. To znamená, metadata se upravují podle požadavků jednotlivých distributorů, opravdu do jednotlivých kolonek se dávají informace o knize z informačních systémů různých nakladatelů. Je na to velké množství firem amerických, kteří vlastně těm nakladatelům tyto služby poskytuje a zároveň také účtuje. Já bych zakončil vlastně takovou větou, že si opravdu myslím, že otevřený přístup je výzvou pro standardizaci celého nakladatelského průmyslu, protože se i při to kliknu dále. Vlastně v tomto The State of Open Monograph z této studii se jasně ukazuje, že ty nakladatelské standardy nejsou jednotné. Když to vezmu na Českou republiku, tak tematické třídění řeší vlastně každý e-shop svým způsobem, každé na knihku ve svým způsobem a to vůbec není dobré ani pro čtenáře, ani pro někoho dalšího. Takže tady jsou zdroje a já vám děkuji za pozornost a jsem připraven na případné dotazy. Tak já bych tímto poděkoval panu magistru Valovi za účast, že nám tady takhle krásně přednesl toto téma a dali bychom tady prostor dotazům. Můžete se buď přihlásit o slovo nahoře tím panáčkem se zvednutou rukou, anebo můžete psát do chatu. Budeme ty otázky číst a odpovídat. Pokud tedy dotazy nejsou, tak já bych tímto poděkoval panu magistrovi za účast a ukončil webinář. Ještě máte šanci napsat nebo se přihlásit o slovo stále. Dobře, tedy děkuji za účast, přeji hezký den a doufám, že se k nám připojíte i na dalších webinářích během týdne nebo na dalším programu, jako je dneska vlastně vysílání filmu Vyberské nebo případně zítra mezioborová diskuze. Děkuji moc, mějte se hezky. Okay.